Ale vidím loď. Já k ní doplavu zkusím. A kde je nějaký ten podvodní dungeon? Někde u té lodě nebo? Pokud seš u té stejné lodě. Tam byl, já jsem to viděl podle toho, že jsem se kouknul na mapu. Tam, na mapě bylo vidět, že to je jo, příliš... já už ho tady vidím. Hustý. A co to je za dungeon, tyjo, tohle to? No, já jsem našel nějakýho Nautila. A tyjo, není tohle to ten dungeon, jak v něm je ten Ender portál někde? Já to nechci trochu zkusit vlíst. Já něj zkusím vlíst. Tak. A já jsem v tom dungeonu. Jsem teďka v tom dungeonu. Akorát nemám žádný jídlo. A našel jsem music disk. Tady docela dost glowstoneů, ale... Hele, tady je ten, Dort. A teďka zrovna jsem si najedl toho, jak mi dává ten mining fatigue. Tady jsou nějaký kytičky tady rostou. Ono se to laguje takovým způsobem, že ty zombíci se ke mně vůbec nemůžou dostat. Je uhlí. Jsou nějaký spawnery. Shit, blaze spawner, musím ho rychle rozbít. Už se tady spawnul. Už pryč. Dobrý. Tak jo, tady je ten... To zajímavý dungeon tohleto. Nic moc tady není. A podle toho, jak to nebo to jsi na té lodi? Ne. V tom podvodním. Jo, ten vypadal ale extrémně rozlehlej teda. To je možný, no. Jsem to tady zatím moc neprohledal ještě, ale z toho málo, co jsem prohledal, usuzuju, že tady toho moc není. Tady po mně běhají různý zombíci. A zajímavé je, že v tom dungeonu vždycky, když rozbiju to, nějaký spawner, tak se tam objeví na chvíli pick spawner a pak se tam objeví normální spawner. Jo, to jsem taky zahrnil. Ale to je podle mě těma lagama. Halo, vodo, rozjeď se, ať zabiješ ty blaze. Ten server to slušně nestíhá, co? Já tady objevuju velký kusy. S generováním má vždycky, ho vždycky jako zasekne. No jasně, no. Umři, blbečku. Tak, je po spawneru. Vezmu tohle zpátky. Teďka ho zabiju. Těch spawnerů tady není málo, sakra, a tady jsou ještě další patra. Dobře. Dobře, myslím, že zase odejdu. Kolem mě tak jako bouchá. Já asi zase odcházím. On je fakt nějaký moc rozlehlej. Bych asi prozkoumával moc dlouho. A tady je zombie spawner na té lodi. Tam je zombík ve vodě. Ty jsi tu loď to vyraboval? Že tady v těch truhlách nic není. Jo, ale už jsem tady něco našel.
kebab. Našel jsem kebab. To je tak asi všechno. Mana in a bottle. To je tak všechno to zajímavého tady. Nic. Ty seš kde? Na jihu, hodně na jihu. Jako od té lodi směrem jich? Jo. Hele, to na mě běží nějaký creeper s Pikachu čepicí. Ahoj, jo, on to je to mana creeper. To byl mana creeper s Pikachu čepicí. A dostal jsem od něj mana cake. Umři, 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 ty taky, ty taky, ty taky. To je hrozně moc všude. Ne, útočí na mě to mini zombík bez hlavy a bez ruky. Fuj. Summon spider, super. Hrozně moc potvor. Ale našel jsem jabko. Dobře. Au, mini zombík. Au, au. Vodr. Ne. Creeper. Umři, umři, umři. Tak. To co to z něj vypadlo? Ray Skeleton. Tak na Facebook posílám druhou fotku. Čeho? Ne, zombík. Už to. Pěkně štvou tady ty zombíci a kostlivci a všichni tyhle ty blbouni. Všude kolem. Ruděj. No, dobře. A... No, to by to asi šlo, no nějak. V téhle oblasti. Vypadá docela to dobře. A tyjo. Po mně jde Baba Yaga. Cože? No, čarodějnice po mně jde. Tak co, našel jsi nějaký dobrý místo na to ubydlení? Viděl bych to někde na těch loukách, no. Tak jo. Tě teleportuju k sobě. Okej. Okay. To tady jsou tady ty velký potvory. A buď teda na týhle louce, nebo na tý, potom se chvíliš, nebo na tý ještě pochouzí. Tohle je... No, tady. Můžeme asi tady, no. Dobrý, já jsem je to kuchnul. No bacha, malej hajzl. Jako ta hlava. Trochu by to připomíná. Half-Life, jak tam byly takový ty potvory, co, co jezdili na zádech, jo, vždycky se přidělali na záda člověkovi a posedli ho. No na hlavu, že jo, se no. To. Tak tady ti posednou zombíka. Když se vidíš zombíka, tak vůbec zkusit. Co jo, no. Ale to je nějaká to věc, co to je? Spider Spavnar. Haha. Super. Zjištěnej, doufám. Jo, je tam to, torčka. Tak jo, ale já myslím, že tady bychom to klidně mohli udělat, nebo aspoň nějaký... Nějak částečně třeba tady. No. Jirov, jestli teda se ti líbí víc tato louk, nebo která z těch tří louk se ti víc líbí? Já nevím, co myslíš, no, ale tak to... Tak ono třeba může být... Jako ono to může být třeba tento, ten k-
Křídský park může být přes tady ty tři jako poloostrůvky. Můžou být třeba jako spojený nějakýma mostama a tak. To plánuješ hodně velkou věc teda už, ale okej. Tak oni dinosauři taky nejsou úplně malí. To je pravda. Tak jestli takhle, tak to bychom to asi mohli založit spíš na tom prostředním. A pak to jako rozšiřovat na ty dvě strany. Můžeme no, tak přeplaveme tady. Jinak tadyhle v tom dungu je asi 2, 4, 6, 8 spavnerů. V tom, ke kterýmu zrovna míříš. Jak to víš? Ale už, no znám to už. Jo, aha. Ale měl by být už částečně zajištěný, pokud to je ten samej teda. Jo, je to ten správný. Už, ale chleba, ten se mi hodí. Jo, to jsem nestihnul, no, vyzbírat. Já jsem se udělal takový trošku rush a naskládal jsem sem ty torčky. Trošku jako bez matku. Jo, takže já jdu vymlátit ty spavnery. A ty jsou někde ve zdech, nebo bacha, další. Jak jsou ty, tady se podívat, tadyhle pod tím. Jo, dobře. Jsou tam dva. Vždycky naproti sobě, vždycky jsou jakoby blízko k té chodbě. Jo, dobře. Tak to je jednoduchý. No, a je to. Tak to je zajištěný. Tak jo, tady by to šlo nějak začít. Tak pak prvním krokem je přenést věci odtamtud sem. Nechceš to třeba nejdřív trošku jako zajistit? Nebo já nevím, vyrovnat terén nebo tak něco? Možná by bylo dobrý nejdřív postavit nějakou základní budovu, nějaký sklad nebo něco. Je tady takhle blbá díra. Se za to. Uděláme tady kobyl generátor a budeme tam šoupat kobly. Akorát to, úplně nevím jako bez toho, co máme tam, jak to tady to nějak tak jako zkulturníme pořádně. Tady přibližně je střed, tak tady někde bych to postavil. Nějakou hlavní bázi. Tak já sebou mám jeden kousíček iron lopaty. Dohromady to dává tak jednu iron lopatu. Já mám to jakoby jako diamantovou lopatu, ale... Jako ten terén zas moc jako vyrovnávat asi nemusím, zase ty nerovnosti terénu jako můžou působit docela dobře, ale... To jo, ale pro nějaký barák by... Nebo tak no, chcem jasný, začít no. Nějakým barákem, jako do kterého dáme truhly a podobně, že jo? To jo. Jo, není tady AEčko, což je docela blbý. No, tak jasně jo. A nějaký ty lepší truhly tady jsou, nebo tak? Je tady better storage. Jestli ještě něco dalšího, to nevím. No ale každopádně better storage jako bude... Jo, ještě je tady, myslím, jaba, ty barely. Ten bude docela důležitý, jestli to tady je teda. Better storage tady je, no. Já jsem s ním teda nikdy nedělal, tak úplně nevím, ale... Já ho taky moc neznám, no, ale... Jako typuju, že to bude asi podobný jako toto, jako ty Crystal Chest, nebo jak se to jmenovalo. Jak tam byly, že jo, ty Gold Chest a aha, Diamond Chest. Protože tady je nějaký Diamond Chest, který teda používá jako brutální množství diamantů. No a navíc, jo, oni jsou ale stejně velký jako, nebo jenom o málo větší než normální chestka. Fakt jo. Nejsou to takový ty brutálně velký. Aha, chtěl by. Oni mají výhodu, že je nezničí creeper. Aha, tak to není zase tak super. No, ale o moc větší nejsou, no. Což je trošku nic moc. Myslím, že jsem právě určil base level. Barely tady žádný nevidím teda. Fakt?
Jako používat normální šesty se mi úplně moc nechce. Ty jsou takový hloupý. Hej, on je tady Archimedes Ships. Jsme si mohli udělat tou vzducholoď na to hledání. Tak si uděláme potom. Tak jo. Barely tady jsou. Better storage. Tady jsou jenom tadyhle ty, no. Tak ještě jsou v tom better storage takový ty crate, jakoby, že to uděláš takový ten, takovou tu obludu obrovskou a vrát ti to, vrát se do toho docela něco vyjde. To jo, no, ale... Ale to je blbý, že to nemá to, nemá moc přístup, jakoby, že ti to dává náhodný výběr. Nebo pseudonáhodný. Chest with skeleton, to je hustý. Chest with butts. A jestli extra utility střeva nemá nějaký dobrý ten... Ender chest. Je tady Ender storage. Ender storage je super, no, to jo, ale... Jo, ale ten toho nemá moc. Ender pouch, Ender tank, Ender chest. To nemá moc, no, ale... Tamcraft nebo tak něco, některý z těch magických módů nemá nějaký velkou... To, nějakou větší... Já právě vůbec nevím. Tady je Taumi... Aha, to je Better Storage, ale... Nevím, nevíš, jestli... Jako nepamatuješ si třeba Forestry nemá nějaký ty... Forestry ne. Forestry nemá. To nevím úplně, do čeho to budeme ukládat. Já tady projdu nějak ty stránky toho toho, ale... Forestry mají backpacky. To má, no. Tyjo, to mě vůbec nenapadlo, něco takového, že tady nebude. Večery má nějakou čestu. Večery má nějakou čestu, ale to vůbec nevím, co dělá. Já taky ne. Nebo jako... Jako čím se to liší od normální česty. No, tak... Ty vyřeš ukládání uložiště, já jdu dorovnávat terén. Okej. Okay. Nevím třeba, k čemu je ten locker od Better Storage, nebo jaký je. Jako zámek? Ne, locker. Já už vím, co myslíš, to je skříň. To je jenom jakoby dvojitá čestka postavená na výšku místo na šířku. Ano. Teda nepamatuju si to, jak je to s prostorama, ale... Asi to bude stejný. Ano, očividně to je Twilight Forest. Shit, na mě něco útočí. Jo, Twilight tady je. Jdu tady někam schovat. Tady řeším tohle, ale... Slyšel jsem creepera. Pacha, jde na tebe zombie. Shit, co tady to přede mnou jeden spawnul. To já nemám ani žádný jídlo, abych se to... vyhýloval. Já ti hodím... něco. Jo, tak dík. Dík. Aspoň na chvíli pomůžete. To běhání koukám ubírá výrazně víc jídla nebo tý výdrže než... Shit! Fuj. No, cože? Že to jídlo ubírá výrazně víc, běhání ubírá výrazně víc než to, než třeba teď kopání. Aha, zajímavý.
Myslím, že na tebe něco běží. Kdo? Ne, tak to si možná byl ty. Nevím, já to vidím jenom skrz toto. Skrz to otevřený menu. Bacha, máš tam nějakou červenou potvoru. Kde? To je tady. No, to je Orange Slime ze Slime Carnage. To je ten mod, jak jsi říkal, že to píše ten tvůj kámoš? Jo. Nebo kámoš. Ticho. Jako nějak moc se neznáme, ale... Tak, kuš, jo. Už konečně za sebou nebudu slyšet to fapování furt. To jako fakt se mi zdá, že tady nic jako co nějak jako zlepšuje to. To moc není. To je hloupé. Působí to tak dost. Jakože to je hloupé. Co? Tak budeme mít obrovský haly. Splní truhel. Asi jako jo, no. To v případě navrhuji rozdělení, co budovat to mod. Mod, jakože třeba tam craft prostě bude mít jednu samostatnou budovu a... No, asi jo, no. No těch modů je teda docela dost. Tak jako nemusí to být každý mod, že jo, ale třeba Towncraft jako by si rozhodně zasloužil vlastní prostor. Určitě. Ars Magica asi taky, tam toho bude mít taky spoustu. Že to, všechny ty, co mají takovýhle jako nějaký struktury i velký. Tak nic no. Tak tam nic není. Leda, že bychom to tamto přidali ručně. To jde? No jde, no. To musí být i na serveru, ale přidaný, že jo? No to musí, no. A jde to udělat, aniž by to poškodilo současný svět? Jako když to nebude nic přidávat, jakoby do světa, tak jo, což myslím, že nějaký ty jako nedělají, ale... Jako pravděpodobně by to mohlo jít bez problémů, průšvih by bylo, kdyby to začalo konfliktovat s nějakýma IDčkama, nebo respektive museli by se pak nějak změnit. A co by si navrhoval? Jako co? Který mod? No nevím, třeba takovej tento... Jak má ty... Jak má ty diamond chesty třeba. Jo. Že to budou pořád truhly. To já jsem uvažoval třeba o barelech. Nebo barely no, to je jaký možnost. No, jsem říkal, že ti pomůžu. Já jsem si říkal, že bych ti teďka mohl toho pomoct třeba kopat, ale já vlastně asi nemůžu. Za chvíli ta lopata dojde, tak. Padně, já tady asi udělám checkpoint, tady ta waypoint, tady v tom místě. A křídský park. Tak, to. Checking point. Potuješ? Co? Checking point. Checking point? Co s tím? To říkala furt nějaká ta angličtinářka na arabský. Říkala checking point místo checkpoint. Jak udělali nějaký to Češák, jak je teď na poštách, kde, že si můžeš nechat podepsat. Jo. Věci, tak furt říkala checking point místo checkpoint. Jo, já už vím, ne, ano. Jo, to si pamatuju.